Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je studia Beta Svobodného rádia, je opět po měsíci náš jeden ze dvou europoslanců SPD, pan generál Hynek Blaško. Pane generále, slyšíme se? Dobrý večer. Ano, slyšíme se. Dobrý večer vám, posluchačům. Já doufám, že ten večer pro mě bude trochu přínosný, možná pro některé trochu zklamáním, ale to už takový je život. Je, jasně, tak to bývá. Když jsme se posledně tady bavili na vlnách Svobodného rádia, tak jste byli chviličku v Evropském parlamentu. Bylo to před měsícem přibližně. Jak za ten měsíc, co jsme spolu nehovořili, jak jste zjistil něco nového, už jste se tam okoukali, zkrátka, jak to probíhá, to zasedání a ta práce v Evropském parlamentu a jak to vidíte, jak se tam cítíte vůbec? Aha. Když to jdu od konce, cítím se tam těsně. Prostě to je takový prostředí, to bych každému přál, aby zažil to, co se tam odehrává. Prostě to je něco neuvěřitelného. Já říkám, že já nevím, do jaké školy jsem chodil, do jaké základní školy, do jaké střední školy, na vysoké, co mě učili. Prostě nechápu. Koukám na to a prostě nechápu ty lidi, co vlastně chtějí. A je to hrozný a myslím si, že já osobně si na to nezvyknu vůbec, protože potkávat tam některé lidi, prostě to je trauma. To je prostě, to se nedá popsat, jako jo. Protože s těma lidma si nemůžete sednout a jako normálně vyměnit si názory prostě a tak dále. Buď se vám vyhýbají, samozřejmě z toho titulu, jak v inauguračním projevu řekl nový předseda parlamentu, že je třeba budovat kordon sanitér, tak se toho drží a takže víceméně jako člověk si tam připadá jak nějaký, kdybych měl lepru, nebo já nevím co. Jasně, ano. To je něco tak jako nepříjemného, že prostě to. A teďka, když přichází věci na to hlasování, tak se prostě nestačíte divit, ale protože dobrý věci schazujou ze stolu, jo, prostě tím, že nás ty lidovci, socialisti, zelení a GUE, jo, prostě přehlasujou a věci, které by skutečně byly ku prospěchu občanů Evropské unie, tak oni jsou schopni zadupat úplně do země. Tak pak člověk tam koukáte na to a říkáte si, tak vlastně čemu to tady je. To znamená, vy říkáte, že ty eurohujerský nebo ty prounijní poslanci vám dávají evidentně najevo, že vy jste pro ně nepřijatelnými kolegy a oni opravdu dodržují ten sanitární kordon, to znamená, že se s vámi vůbec nebaví? Ano, jediný člověk, ze kterým nebo lidi se bavíme, že jo, mezi sebou ve frakci a pak mám tam jednoho kolegu, jmenuje se doktor práv, je to doktor práv Radačovský za tu Kotlebovskou stranu, co se tam dostal, nebo Kotlebovou stranu. To je opravdu člověk sečtělý a opravdu se s ním dá sedět hodiny a pořád prostě máte na co se ptát a on vám vždycky odpoví. No prostě lidi je tam jeho ražení prostě pár, jenomže on má to stigma kotlebovské a tudíž prostě
že jo, on je na tom ještě hůř, než mu všichni dohromady. Jinak ano. Jako se snažím prostě, já říkám jednu věc, je mně jedno, jestli je to ten nebo onen, jestliže jde o dobrou věc, tak jsem schopen prostě se k té dobré věci přidat, ale protože jsou to hovadiny, nesmysly, tak je to, tak to člověka prostě nemůžu. Mm-hmm. Pane generále, vy jste zmínil GUNGL, to je frakce, ve které jsou i čeští komunisti, europoslanci, tedy v tomto případě jediná Kateřina Konečná, a oni hlasují společně s těmi lidovci, socialisty a zkrátka s těmi, kteří chtějí tady udělat z Evropy opravdu koncentrák. Ona je tam s nimi ve frakci, to GUNGL. Ona je... víte co, já jsem ji párkrát potkal jako mimo a tak jsem s ní se snažil navázat hovor, tak jistou chvíli se mi zdálo, že je normální a pak jsem pochopil, že je teda zcela nenormální. Jak to? No, tak měli jsme spolu takovou sráštičku ohledně hlasování, když jsem za ní prostě nás napadla, ona tady rozpoutala úplný peklo. Ano, ano, budeme o tom hovořit. A já jsem za ní byl a říkal mi, paní kolegyně, můžete mi vysvětlit, co tím sledujete, nebo co jste tím sledovala? Vždyť vy těm lidem záměrně lžete, napadáte kolem sebe každýho, jenom abyste si nemusela přiznat sama svoji vlastní chybu. Utekla jak malá holka. Pryč. Tak ono je o ní známo už delší dobu, že naprosto nesnáší SPD. Nakonec jste toho byl svědkem i vy sám v loni, nebo letos, jestli to bylo toho 25. dubna, tak tam ona organizovala, jak jsme se dozvěděli, a bylo to potvrzeno i z míst, z KSČM, organizovala tam ty mladé komunisty, kteří tam rušili vystoupení těch hostů z Evropy, které tam pozval Tomio Okamura SPD, a nakonec to vyznělo i v tom prohlášení, co vydala, že vy jste v podstatě zradili Českou republiku tím, že jste hlasovali pro to, že druhou světovou válku způsobil nebo vyprovokoval i Sovětský svaz podepsanou smlouvou Molotov-Ribbentrop. A tady se to rozpoutalo kolem toho veliký kolotoč, no samozřejmě, protože se toho chytli všichni jak něco košile, mainstream a já nevím co ještě. A my už jsme se tady s tom spolu bavili, ono to bylo úplně jinak. Tam, ale teď se vás zeptám, pane generále, to tam jsou všechna ta usnesení napsaná takhle blbě, že tam je něco, co chtějí protlačit, a aby se protlačilo to dobré, co tam je, tak tam musíte odhlasovat to jedno, to špatné. To se to nerozděluje jednotlivý ty hlasování. Oni mě vyčítali to, že jsem hlasoval, že jo, jak jsem hlasoval. A bohužel je to, jako svýho času tu tady byly ty zákony s těmi přílepky. Ano, jo, ano. Který zdánlivě s tím hlavním tématem vůbec nesouvisely, jakoby. A my jsme s panem Davidem prostě to dlouho študovali a říkali jsme si, tak máme dvě možnosti. My ze sebe uděláme to, co jsme ze sebe udělali, nebo budeme proti a tudíž budeme něco schvalovat, anebo se na to vykašlem úplně, takže nebudeme ani ryba, ani rak. Zdržet se hlasování šlo. Jako ano. Ale zase jsme si říkali, že když už jsme tam, tak nebudeme hrát rybarák. Tak prostě nějak se k tomu postavíme. Jenomže postavili jsme se k tomu tak, že jsme to souhlasili. A já teď jsem byl tento týden pozván na besedu do jazzové sekce do Prahy. Dnes jsem přes 2 hodiny tam odpovídal na otázky a tak dále. A jedna dáma, nebudu říkat, kdo to je, prostě se tam do mě pustila, že to, jak jsme to vysvětlili, ten důvod, proč jsme hlasovali pro,
je na nejvíc hloupý a tak dále a kde si co si samý takovýhle. A já, protože jsem nechtěl, aby, a vůbec nechci, aby si někdo o mě myslel, že schvaluju tady jakýsi věci, které jdou proti historii, že prostě neznám tu historii a že jsem takovej a makovej, tak jsem tam prohlásil, říkám, dobře, já samozřejmě, pokud z toho berete jenom tuhle tu část, tak za to, že jsem hlasoval pro, se omlouvám. Ale zase ty výhrady tam prostě jsou. Jo? Protože ty části další a tak dále. Prostě nebudu to dál rozvádět. No, já to rozvedu. Já to rozvedu, aby to bylo naprosto jasný. Já jsem tady viděl vytažené ty body, přinesl jsem o Tomio Okamura, když jsme tady měli spolu pořád, a on říká, že v té druhé, čiže tam byla jedna část, která samozřejmě byla ta kontroverzní, kterou tam přilípli, abych tak řekl, a tam se psalo, že ten Sovětský svaz byl spoluviníkem ty války, pak ten Molotov-Ribbentrop. Paní Konečná, když to rozvířila a chytli se toho mainstream, tak řekla jenom polovinu pravdy a ten mainstream neřekl úplně nic z pravdy, protože tady opravdu v historii víme, že pakt Molotov-Ribbentrop o neútočení byl podepsán s fašistickým nebo nacistickým Německem, s Hitlerem, jako poslední. Podobné smlouvy už předtím podepsalo Polsko, Francie, Anglie a další státy a měli podepsané taky stejné pakty o neútočení s hitlerovským Německem a Ribbentrop to podepsal jako poslední, protože potřebovali získat čas. Tohle to už paní Konečná neřekla. A taky neřekla to, že v té druhé části, a to je asi proto jste hlasovali pro oba dva, se jednalo mimo jiné i o to, že kdybyste hlasovali proti, tak budete souhlasit s tím, že by se tady mohli zrušit Benešovy dekrety. A je celkem jasné, to tam bylo zakamuflované v tom, já jsem četl ten bod 13, a bylo jasné, že pokud byste toto nepodpořili, no tak by se otevřela Pandořina skřínka a už vidíme, jak se o to snaží Furs, Walderode, Lichtensteinové teďka zrušit, prolomit Benešovy dekrety. Tak toto paní Konečná už neřekla, že ona tím, že byla proti této rezoluci, jenom proto, že tam byl ten jeden pitomej bod, který stejně všichni vědí, že to je lež, tak by v podstatě legalizovala zrušení z Evropské unie, Evropského parlamentu, zrušení Benešových dekretů. Takže já si myslím, že vy jste správně to vyhodnotili a hlasovali jste velice dobře. Jenomže víte co, pane Kapal, nejhorší je, když potom stojíte tváří v tvář takovému to rozlícenému stvoření, myslím tím paní Konečnou, tak že si říkáte, ale proč já bych tady, když oni proč já bych tady zase dál přilejval oleje do ohně, když ona tvrdí, že moje argumenty jsou hloupé, dobře, tak zase to udělám plece. A dělám dobře. No. Ale jako, rozumíte, je to otřesné. No. Řeknu vám jednu takovou příhodu. Seděl jsem s panem doktorem práv, kouřili jsme tam, to se nemá, jo. Ale tam je vyčleněný prostor, kde můžeme chodit a dát si tam kafíčko, můžeme tam poklábosit a dát si cigárko. A jednou se otevřou dveře, dovnitř půjde paní Konečná a za ní pan disident Vondra. No. A teď jsem čekal, co se bude dít, že jo, teď najednou jsme sedli a zůstávali v družném hovoru, tak jsem takhle štěknul do pana doktora, říkám, koukejte se, to jste v životě neviděl. Zuřivá komunistka a disident, který seděl 3 měsíce v base za svoje názory. No, tak jak to je tady tak nějak dohromady? To koukal chudák, tak se smál. Říkala, a co?
Ale opravdu, jako to, nad tím si můžete sice usmát, ale ono to o něčem vypovídá, že? Přesně tak, ono to o něčem vypovídá. A tady platí, já mám rád stará česká přísloví, a tady platí to přísloví bližší košile nežli kabát. To znamená, že ona, jak jsem viděl to hlasování, a zajímalo by mě, jak u tom usnesení, já si to číslo nepamatuju, omlouvám se, toho usnesení, nevíte, jak to hlasoval pan Vondra? No, to netuším, já víte co, pane Kapal, mě to otravuje jako někoho, abych sledoval, jak on hlasuje, kde si, co si. On mě nechal v klidu, jediný, kdo mě napad, tak byla madam Konečná, takže s tou jsme se pustili do jakéhosi souboje. Pan Vondra jako nevystoupil proti, tak nemám důvod, proč bych jako sledoval. Ale teď se podívám, až tam přijedu, tak zadám svým asistentům, aby se podívali, jak hlasovala paní Konečná, když o dva hlasy neprošla ta dálnice imigrantská. No? Že Libie, Itálie, dál Evropa. O dva hlasy to neprošlo. No? Jinak to bylo už úředně, oficiálně, už to sem valili, jen to hučelo. No? O dva hlasy to neprošlo. Takže se k tomu vrátíme, pane. Já se na to musím podívat. To se nechám, podívejte. Aby mi to zjistili. A to jí teda, jestli hlasovala pro, tak to teda s ní vymetem, ta se nebude stačit divit. To je dobře. Tak abychom se o tom zmínili, protože tady se o tom vůbec v mainstreamu, pane generále, nepsalo. Vůbec jsem nevěděl a snažím se sledovat ty události opravdu pečlivě, že proběhlo hlasování, které mělo otevírat tu dálnici, jak jste říkal, pro ty migranty, a že to Evropská unie v parlamentu neprotlačila. Protlačila, ano. Od dva hlasy to prostě spadlo. Takže by nás, a já věřím, že i naše posluchače, zaprvé to je dobře, že to neprošlo, protože každý i dílčí úspěch v boji proti islamizaci Evropy je velmi důležitý. Ale bylo by taky důležitý, a já bych vás o to poprosil, kdybyste to zjistil, nebo vaši asistenti, a dal mi to vědět, protože já bych to samozřejmě konzultoval s dalšími členy KSČM, protože to by bylo jasné porušení toho, co KSČM tvrdí, i když on se tam nevyjadřuje moc, abych se vám přiznal k těm migrantům. Ale aby tady chtěl někdo nacpat nám sem lidi, kteří se vůbec nedokážou přizpůsobit, tak to je opravdu, to je vrchol. Pane Kapal, a teď si vemte do souvislosti, že tady běží, že už 200 rodin se přihlásilo, že by si vzali ty sirotky. A mě by zajímalo, co je to za lidi. A kolik jim za to stát bude platit. Tak zaprvé, já jsem se někdy dočetl, že to by byla na to opravdu dotace dost vysoká. Nebyla uvedená částka. Já jsem se nezjistil částku, ale ty lidi to dělají kvůli penězům, prosím vás. Jo. Já teď vám volal nějaký posluchač, prosím vás, jestli nám voláte v první hodině pořadu, tak voláte zbytečně, protože v první hodině pořadu interakce není, ta bude až po přestávce, tak nevolejte, protože vás teď v první hodině stejně nezvednu ten telefon. Už nám bych chtěl nadávat. No tak, ale to může, oni mi nadávají taky. Demokracie. Ale až po přestávce, až když bude čas na interakci, teď ne. Takže, kdy jsme to skončili, pane generále, o těch lidech. Oni to dělají pro peníze. Já jsem se dokonce setkal s člověkem, podnikatelem, který má ubytovny, říká se tomu obchod s chudobou. Ten tam má inkasuje od státu peníze za ty cikány. A on říkal, že by mu vůbec nevadilo, kdyby tam měl by migranty, protože by z nich měl daleko větší peníze od Evropské unie, nežli má od státu z těch cikánů. A tohle to jsou zřejmě ti lidi, kteří chtějí vzít ty migranty. Víte? Prachy. O peníze jim jde. Pojistě, když, já to říkám pořád, když nejste schopen
zjistit smysl, účel a tak dále, no tak jedna jediná správná potom už veličina jsou peníze, že jo? Nenažranost. Ale jo, jenať si je sem pozvou. A možná, že tenhle ten dotyčný bude první, komu proříznou krk. Protože tak. To jsou nevděčníci. Jo? Ty prostě neznají slovo vděk, jako někteří, které tady už máme, ty s nima se o tom dohodli, ale tíhle ti ne. Ty mu takhle vemou kudličku a takhle mu pošúdlají ten krčík, jo, a na co mu budou ty jeho peníze, který z nich vytřískal. Nebo potažmo z tohoto státu, ale ne z tohoto státu, z jeho občanů, kteří platí daně. Ano, stát tady z těch daní dělá všechno možné. Co si budeme povídat, k tomu se ještě dostaneme. Ale jenom chci říct jednu věc. Oni totiž ti muslimové neberou nevěřící, a teď je úplně jedno, jestli jsou to křesťané, židé, hinduisti, zkrátka ty, kteří nevěří v Aláha, tak je berou jako otroky. A všechno, co dělají otroci, je z rozhodnutí Aláha, tudíž jejich povinnost. Takže jestliže oni vemou si z dobrosrdečnosti nebo kvůli prachům ty děti, nebo oni to nejsou děti, to mají být, prosím vás, 15 až 17 let, to už jsou vycvičení zabijáci, když se to učí od 5 let, tak jestliže oni je vemou a budou se o ně starat, tak tyhle ty muslimové to nebudou brát jako že jim vyšli vstříc, ale jako jejich povinnost, protože to zařídil Aláh a oni budou muset sloužit a budou si to tvrdě vyžadovat. To máte naprostou pravdu. Myslíte si, že ti lidé takhle uvažují, co o to požádali? Tak vážení přátelé, vypadl nám na chvilku internet. Tak pane generále, na chvilku nám vypadl internet, museli jsme to nahazovat. Jo, to se nám teďka děje, že nám vypadne na chviličku internet a musíme to znova nahodit. Takže někdy se to stává, někdy ne. Nevím, čím to je napána, nevím, čím to je způsobeno. Nicméně, já jsem tady hovořil, než to vypadlo, s tím, to, jestli si myslíte, že ti lidé si vůbec, co chtějí ty děti, jestli si vůbec uvědomují to nebezpečí, které oni podstupují. Myslím, že asi těžko. Myslím si, že teda jako, že jim to ty peníze vynahradí, ale bude ležet s hlavou oddělenou od těla, tak už mu ty peníze budou ukradeny, ne? No právě, já si pamatuju. Nerozumím. Pane Kapal, jestli někdo je takový frajer a do takového rizika se pouští, nechce do něj pouští, ale za svoje peníze, a ne, že mu stát na to bude cpát, že stát mu to bude platit. Ne, jestli je tak humánně založen, tak ať si je veme, nebo ho veme, nebo jí veme, a ať si to platí ze svýho. Nevím, proč by na to měl stát přispívat, potažmo my, nebo daňoví poplatníci. Protože bohužel, pane generále, tak je to nastavený a to máte podobné jako s tou pěstounskou péčí, placenou, kde ty lidi, kteří si vezmou to dítě, ho smějí mít jenom rok, aby se na něj to dítě nezvyklo a oni na něj a pak ho musí zase vyměnit. A je to taky za peníze a udělali si z toho lidi živnost. Je to obchod s dětma, chudákama dětma. A tady to je taky obchod s muslimama, kteří jsou od malinka od 5 let vychovávaní. Ale víte, co je nejhorší, pane generále, čeho já se bojím? Oni teďka to budou údajně sirotci, jo, ale jakmile se je jednou veme ten stát, tak se najednou vyrojí u každého z nich 50členná rozvětvená rodina a podle dalšího usnesení Evropské unie o scelování rodin budou tyto 15 a 17 letý kluci, protože jsou to všechno kluci, nejsou to žádný holky,
tak budou mít právo, aby sem ta jejich rozšířená rodina přišla. Tak jaký pak sirotky? Tady o jakých sirotcích se hovoří? Uvidíte, myslím, že to tak dopadne. Každý jim říká, pane Kapal, že žádný sirotek v muslimské zemi neexistuje. Všichni mají svoje příbuzné. Ano, ano. Tety, strejdy, já nevím koho všeho, všichni je mají. A to, že se možná momentálně nachází mimo jejich vliv, o tom bych taky silně pochyboval, protože někdo je tam dovez. Přesně tak. A ten někdo dneska dělá, že se ho to netýká, protože když ho vydají a pošlou sem, tak on hezky pěkně za půl roku se tady objeví a řekne, já jsem jeho strejda a vy mě musíte tady nechat. Ano, je to tak. Je to tak. Oni moc dobře vědí, na co mají práva. Ano, to vědí moc dobře. Kapal, kdo se s nima setkal, tak ví, jak tito lidé smýšlejí a jak tito lidé prostě postupují. A už jste to tady říkal. My jsme pro ně, nebo tak mě vám to říkají. Káfiři. Káfiři, káfirové. Ano. Jo. Že my jsme povinni prostě, my jsme povinni. Nic nejsme povinni. Vážení přátelé z toho jiného vyznání, běžte si to praktikovat domů. Neočumujte tady evropský báby, běžte si koukat na ty oči, co jenom vidíte z toho a pěkně si praktikujte doma. Tady o vás, Krista Pána, už to pochopte jednou, nikdo nestojí a pokud stojí, tak je to člověk, který ho včera pustili z bohnic. Ano, je to tak. Já to tvrdím taky a já nejsem vůbec rád, že na to on ku podivu, nejdřív se to nelíbilo Hamáčkovi a pak nějako ho spacifikovali, ale pane generále, my máme premiéra, který se na oko tváří, že nechce migraci, že nechce, aby se šli migranti, už jich tady máme několik desítek tisíc tajně, aniž by se o tom mluvilo, stačí se podívat do Prahy, tady nakladně už mají v ubytovnu. Ty jsou tam asi dvě ženský za jako bubáci zahalený, ale většinou chlapi a kluci mladý. A najednou pan Babiš proti tomu, proti těm sirotkům neprotestuje jako premiér vlády. Jak je to možné? Povolala madame Merkel, nebo prozřel, stal se z něj těžký umyl, ochránce chudých, nemohoucích, vykořišťovaných, já nevím co, on takový super kapitalista. Vždyť on, jestli chce dál takhle pokračovat, tak on tady zakládá prvky, že mu to všechno seberou, že mu to znárodněj, nemusí tady být komunisti, stačí oni mu to všechno seberou a nebude mít nic, zrovna to jako každý tady ten káfir nebude mít nic a bude jim posluhovat. Tak co, však ho nechte, ať dělá, co dělá. Ale nejhorší na celé věci je to, že vykládá, ale dělá něco úplně jiného. Přesně tak. Jo? Leze jim někam, to je přesně ono. To je, on není Čech, on se tady nenarodil. Hmm. Tak jak ji může mít, už jsme to tady řešili, jak to říkal Verich s těma kuličkama, jo? Tak jaký může mít vztah k této zemi? No, on se narodil někde úplně jinde. No. On nemá vztah ani k té původní své zemi, nemá vztah, ono mu to je v podstatě jedno, jemu se jedná jenom o jeho biznis, o jeho kšeft. Ale měl jste naprostou pravdu, protože podívejte se na ty miliony chvílek, nejdřív řvali proti němu, že je trestně stíhaný premiér a že musí odstoupit. Teď se ukázalo, že ty dva státní zástupci to odložili. Čeká se na nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana. Už se mu krátí čas, jsem velice zvědavej. Tak těch milion chvílek, ten nedoučený, nedostudovaný teolog, teda on
byl student teologie, husická katedra husický, tak zase si vymysleli něco jiného, že tam je střet zájmu, aby se zbavil Agrofertu. Jo? Ale co to je zbavení se Agrofertu? No, aby ho prodala, nebo že by se mu to mělo znárodnit? To chtějí ty chvilky. To je přesně to, o čem vy mluvíte. Nezdá se vám to taky tak? U nás to je všechno padlý na hlavu. Tak na jednu stranu tady řvou, že je demokracie ohrožená, jo, tím, že máme premiéra XY, tím, že máme premiéra trestně stíhaného, tím, že máme premiéra, který je kapitalista a miliardář, jo, tak je demokracie ohrožená. Jo. Ale to, že tady je potlačovaná svoboda slova, že nesmíte říkat na plnou pusu, co si myslí 90% občanů, že jste za to postihovaný tím, že vám vypnou Facebook, že vám dají distanc na měsíc, jo, že jakási Romancová, jakýsi Janda tady budou rozhadovat o tom, co je pravda a co pravda není. To jim nevadí těm lidem tam na tom? No, nevadí. Kteří tam takhle řvou o demokracii. Víte co, pane Kapal, ten člověk tím svým oblečením signalizuje. Ano, ano. A něco, nějaký signál dává, ano, stylem, ano, svého oblečení. Ano. Já teda nevím, ale jako myslím si, že by bylo potřeba, aby ho někdo poučil o tom, kam tato barva patří. Podle mýho tato barva patří na smetiště dějin. A že tato barva zrovna začínala v Německu hnutí, který dostalo velkýho ádu na piedestal. A začínalo to... Tady, mám si to dát dohromady s tím sudetoněmeckým landsmanšaftem? Ano. Mám si to dát dohromady s tím, jak tam většině posled vysedává v Evropském parlamentu a značí si u ksichtu poslanců v almanachu, jo, kdo co a jak, ta jeho asistentka, co tam je, furt tam kolem něj jsou nějaký lidi až tam přijedu někdy, já nevím, za dva měsíce, tak mi předhodí papír, kde se bude hlasovat o tom, že Benešovi, já nevím, další dekrety, že jsou prostě, že nepatří do moderního evropského práva, a teprve začne ten správnej mazec, protože jestli to ty socialisti, lidovci, červený, modrý, zelený, to odhlasujou, protože nás přehlasujou samozřejmě, tak to chci vidět, co se tady bude dít. Ono není nic na tom, jak kdysi ještě za totáče sem jezdili a říkali, tak nám to tady hezky opatrujte, my si proto přijdeme. Víte, ono tohleto je v podstatě tady už hodně dlouho, protože podobné dekrety na základě postupimské smlouvy, to je postup vítězů druhé světové války, vítězných mocností, tak platí tyto dekrety, které prezident Beneš podepsal na řekl bych, zlegalizování výsledku jednání, protože to se dohodlo v ty postupimi. Ty platí v Polsku, platí v podstatě dneska na Ukrajině, platí v Holandsku, v Belgii, platí všude, kde byli Němci rozlezlí. Nikde, pane generále, nikde se tak nešprajcujou, jako tady u nás. A víte proč? To bych mě zajímalo od vás, jestli víte proč teda jenom u nás. To zkoušej, ne v Polsku třeba. Protože když vedle sebe postavíte Čecha a Poláka, tak Polák by se napřáhl a dal mu jednu do držky, že by obrátil se ještě třikrát dokola a Čech bude čumět a bude říkat, to děkujeme vám, že jste se sem vrátili. Ano. My jsme taky byli jediný stát,
který se za odsun Německa, německých občanů, omlouvá Němcům. Já pokud vím, tak se neomlouvali Poláci, neomlouvali se Holanděni, kterých tam taky měli hodně, Francouzi, nikdo se neomlouval, jenom my, ale ono to je možná daný tím, že my jsme měli takového prezidenta Havla, který neustále mluvil o tom, že se musíme Němcům omluvit za bestiální a vyvražďování jejich odsunovaných Němců. A vymýšlili... co těch 350 tisíc Čechů, který, když přišli k moci, ten, jak se to jmenovalo, ten... Henlein. Je odsunuli a museli si zbalit jenom 30 kilo a mazali zpátky, nebo mazali do vnitrozemí, protože tam je bejvali pobyli. Ano. Jaká tam byla situace a kolik tam zařvalo těch českých lidí, kolik tam zařvalo vojáků, kolik tam zařvalo četníků, to už nikdo nevidí, všichni potřebují se někomu. Kdo se nám omluvil za těch za ty oběti druhé světové války, za vyvraždění lidí, za ležáky, tamhle za tu a další věci. Nikdo. Nikdo se mýlí. Kde jsou peníze z válečných reparací? Přesně tak, ano. To tady, my jsme si to tady všechno jako postavili ze svýho, protože jsme takový blbí, jo, protože místo, aby jsme se otočili na druhou stranu, tak nám sem v době sucha vozil Stalin pšenici. Doma jim chcípali hlady, ale my jsme si žrali a bylo nám dobře, že jo. Ale to přeci, Ježíši Kriste, kdy už konečně, pro Boha, kdy už konečně se někdo rozkročí a řekne, vážení, dost. Prostě takhle to nebude. A jestli uslyším jedno jediné slovo o Benešových dekretech, jestli jediný soudce udělá to, co se stalo s tím Valderodem, myslím teďka. Ano, Hradci Králové. Když si otevřete almanach šlechtických rodů, což bych tomu panu soudci vřele doporučoval, tak celá ta jejich klika byly v SS. Ano, byli. Byli. Co to tady na nás hrajou? Jako? Víte, on totiž tady je u toho Valderode, já tady mám archivní materiály, jak se všechny šlechtické rody, které dostali zpátky, restituovali, tak všechny tyto rody se v podstatě paktovali s Němci. Já na to mám doklady a jsou to připravený na eventuální ústavní žalobu, kterou chystá SPD, jejich právníci už na tom pracují, pokud by nevyšel ten soud odvolat, kam se odvolalo město Turnov, nejvyšší kasační soud, tak by to šlo k ústavní žalobě. A já už jsem Tomio Okamurovi slíbil, že ty materiály kompletní, který mám, a ještě budu mít další z německých archivů, takže mu je předám kompletně, aby měli důkaz. Pane generále, podívejte se například teďka z jiné strany. Černínové. Černínové jsou tady jak Schwarzenbergové. Všichni chodili protektorům od prvního protektora Konstantina von Neurath na návštěvu a zapisovali se do návštěvních knih, jak mu lezli do zadku a skládali mu tam v Praze na hradě, kde sídlil Holt, a ty knihy jsou v archivech. Ale spousta stran je z nich odstraněná. Tak jaký pak Benešovi dekrety a jaký pak navrácení majetku šlechtě, když všechna šlechta kolaborovala s Němcema a proto je ten Beneš na základě toho svého malého dekretu jim ty majetky sebral. Včetně Lichtensteinu. A tady ty Černínové, co říkáte tomu, že se jeden z potomků těchto Černínů, teď hodlá, on je v Senátu, myslím, to je taky paradox, kdo ho tam zvolil, který idiot mohl volit takovýhle rod tam a on se bude chtít ucházet o funkci předsedy TOP 09, tak ona TOPka stejně pojede do hajzlu. Ale co říkáte na tohle to, že všichni ti šlechtici, kteří už dostali zpátky, Lobkovicové, dostali zpátky majetky,
tak se chodili prezentovat k německým protektorům. Pane Kapal, pokud nesloužili v úzovkách té dobré věci, ale chodili se jenom klanět, dobře, dejme tomu, že by jako prostě, aby byli v klidu, že jo, nemuseli, tak dejme tomu, to bych jako... Ale slyšel, oni, tak, pane generále, až oni tak, při... až tak bych z toho drama nedělal. Ale oni přitom přijali německé občanství. Mezi nima byli lidi, kteří aktivně sloužili ne ve Wehrmachtu, ale v SS, tak to už je něco jiného. Ne, oni totiž tíhletí šlechtici okamžitě přijali německé občanství. I když nebyli třeba takový Walderode, to byli původem Rakušani, byli rakouský občany a český, ale taky pan Walderode přijal německé občanství Lichtensteině. Všichni tíhletí Černínové, Hohenlohe, Hohenzollernové, všichni přijali německé občanství. A tím pádem ztratili to české za toho protektorátu a nemají sebe menší právo na to, aby teďka žádali nějaké majetky. A podívejte, kolika se jim to už vrátilo. Je to svinstvo. Pane Kapa, demokracie, humanita, jsou těžký kalibry. Jistě, ale co se divíme, pane generále, podívejte se, kdo první propromil Benešovy regrety. Teď to byl sám velký svatý prezident Havel. Ten byl první se Schwarzenbergem, který jsem kvůli tomu přišel, kvůli majetkům. Kdyby mu nešlo o majetky, tak by sem ani nešel. Ne, on přeci, on sem šel, on sem přeci šel s tím čistým úmyslem prostě tady vybudovat tu společnost prostě, která bude prosta toho, co předcházelo, že jo, těch 40 let ty komunistický nadvlády. To byly tak ušlechtilé cíle od něj. No, to vidíme. No, mi to představit, jako to vidíme. Co to tady říkáte, pane Kapolu, to je vlastně. Musíme říct, protože že to je ironie, protože oni někteří ty, co nás poslouchají za peníze, tak by to vzali tak, jak to je, a schválně by zapomněli, že to bylo ironicky, jo? To se tady taky děje, když se tady ironizuje, tak oni, ti, kteří potom píšou a nadávají na nás, tak no oni ale tam říkali tohle a tohle, takže... Pane Kapal, já vám něco řeknu. Kdo chce rozumět, rozumí. Kdo nechce rozumět, nebude rozumět, i kdybyste mu to dával... Písemně na zlatém podnosu, ano, máte... Písemně ano. Na zlatém podnose, ano. Ještě k tomu obložený kaviárem. Tak by tomu stejně nerozuměl. Protože nechce. Protože tomu. Nechce. Hele, na závěr, pane generále, jak na vás působilo, že pan takový Lidomil, premiér, lidi mu říkají, píšou, Andy by to nedovolil, Andy tohle, Andy támhle to. Tak jak je možný, že podle vás, proč asi dal svým poslancům příkaz, aby hlasovali pro schválení zprávy České televize za roky 2016 a 2017? Jediná SPD hlasovala proti. A někteří... Čau lidi, toto robíme dobře, čo? Ano. Abych byl spravedlivý, někteří poslanci z KSČM hlasovali taky proti přijetí, ale někteří zase hlasovali poslušně pro přijetí této zprávy. Takže proč myslíte, že to ten Babiš udělal, když ta televize jde proti němu? Ne, pane Kapál, ona sice jakoby jde proti němu, ale v podstatě proti němu nejde. Protože v zápětí se vždycky vyskytne něco, co mu přihrajou, aby se až tak nezlobil, protože mají strach, že má tu moc, že je prostě smete. Jo, že by je, ne, že je smete, že by je mohl smést a bylo by to vyřízený jednou pro vždycky. Já se domnívám, že prostě svýho času, když jsem byl v Německu, ono už dneska je to tam to samé, co tady, bych si dovolil tvrdit, že ARD a CDF
prostě informovali naprosto nestranně o dění, který je. Hmm. Dávali tam že událost a teď k tomu vystupoval někdo, kdo jako byl pro, aby se to takhle udělalo, ale zároveň dali i prostor, stejný prostor jinému, který byl proti tomu. A nechávali zcela na lidech, aby prostě si udělali svůj vlastní obrázek. Tomu já říkám prostě objektivita a není potřeba nikoho ovlivňovat. Naši lidi nejsou blbí. Oni si honem rychle uvědomí, kde je. Ale protože kde je jaksi ten neuralgický bod. Ale tady se to vede tak, že prostě musíte papouškovat, co jest vám řečeno. V opačném případě riskujete 3 roky kriminálu nebo obtěžování kdejakým sajrajtem na Facebooku, kdejakým sajrajtem, který zná vaši e-mailovou adresu, tak vám tam bude vypisovat ty mrtko, jo, ty dobytku a kde si, co si takovýhle skutečně miloučky, výrazy. Kdybych byl, tak člověka to potěší, víte, když si něco takového o sobě může přečíst, tak je hovado a já nevím, co všechno. To je úžasný. Úžasný. Jo? Takže prostě co chtějí s panem dělat, neudělají s ním nic. A naopak, když se nad tím zamyslíte, tak oni sice se do něj trefujou, ne zas až tak moc. Ano, máte pravdu na jednu stranu. Já jsem tady měl pořad, už je to hodně dlouho, já jim snad nějakých 5 let, kde ten pořad se jmenoval Jak přišel Babiš k milionům. A tam jsem dostal k dispozici odtajněnou zprávu tajných služeb posledování a zjišťování poměru u Babiše. A oni ty chvilkaři pořád řvou dokola Agrofert, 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 ale vůbec ani jednou neřekli, že za Andrejem Babišem jsou mrtví podnikatelé, které zničil. Záměrně. Myslíte si, že by to nebyli schopni ty chvírkaři dohledat? A nebo to je opravdu úmysl podle vás? Pane Kapel, tady je problém asi právní, protože kdyby totiž ho naskli z toho, že nějakým způsobem prostě si se podílel na nějakých takovýchto věcech, o kterých jste hovořil, tak by to byla bývala, musela vyšetřovat policie. A tato policie prostě to nevyšetřovala, to za prvé, za druhé, nikdo nebyl obviněn, pouze prostě to zůstalo v rovině toho, jak dále dají postelecký území, nebo kdo to byl ten člověk, který ano, ten se zabil. Způsobem vystupoval. Víte, ono, jako já nejsem kapitalista a prostě nejsem takový žralok, jo, jako je třeba on. Prostě tam se dá udělat takových věcí, že najednou jste na kolenou a nevíte, odkud to přišlo, jak jste se k tomu dostal, prostě najednou jste vyřízený. A jenom prostě proto a navíc nikdo nemůže prostě tuhle tu věc proti němu použít, protože to všechno plave na vodě. A pokud by se do nich pustil, tak kdyby tohle minář řekl z tribuny, tak druhý den ho mají a sedí ve vyšetřovací vazbě. Ale depak, tam se, on to samozřejmě nenařizoval Babiš, on to nedělal osobně. To se dělalo tak, že se ty lidi donutili třeba ve dvou případech, že se ty lidi byli zničeni ekonomicky Agrofertem, a oni to neunesli a za sebe vraždili se. Takhle to myslím. No dobře, já jsem... A to není trestný čin. Já jsem Marek Kapal o tom před chvilkou mluvil. Jo, že takže... to jsou jejich metody. Ano, přesně no, tak. Prostě těch kapitalistů, to jsou jejich metody. Ať se sežerou navzájem. Jo, prostě někdo má hodně,
No tak samozřejmě, kdo má moc, tak chce ještě víc, jo. No a k tomu neváhá použít jakýhokoliv prostředku, protože tady už je všechno rozebraný, že jo, tak je potřeba zase likvidovat něco někde. Já znova říkám, co jste si zvolili, vážení přátelé, to tam máte. Znova, včera jsem koukal na našeho předsedu, který to tam všechno přesně pomenoval. Zjistil, když mluvíte s někým, kdo je starší, jako jsem třeba já, myslím tak ještě o 10 let starší než já, a začnete se s ním bavit a začnete před ním jako nějakým způsobem prostě ne zrovna lichotivě se vyjadřovat o panu premiérovi, tak po vás skoče a začne vám nadávat, jo, a kde si, co si, a podívej se, a my důchody, a kde si, co si. Já říkám, vážení přátelé, uvědomujete si vůbec, co tady říkáte? Když bylo to první přidání, kolik jste dostali? A co se stalo za 14 dní? O 25% šla elektrika nahoru. Plyn. Všechno, ano. Veškerý, a teď na tu elektriku jsou navázaný vlastně prakticky veškerý produkty, které si kupujete. Ano. Tak co vám přidal? Frndu vám takhle udělal dlouhý nos. A teďka on chodí a vykládá, že jim zase, že důchodcům přidal 900 korun. Ze zákona přidal 760, ze zákona, protože to musí sledovat určitou inflaci. Jo? Ano, přesně tak. Ze zákona přidal 760, no a každému důchodci k tomu přihodil ještě 140. Takže 900 korun. Ale přidali jsme vám, důchodci, 900 korun. Důchodci šílí na lavičkách tam. Babiš, Babiš. A nikdo z nich si neuvědomuje, že tenhle ten člověk s tou svojí skvadrou vodírá, až mají krvavý kolena, a vůbec prostě nad tím nepřemýšlejí. Přesně tak se to popsal dobře, protože oni, tihleti lidi, jsou to hodně důchodci, tak naprosto netuší, že kdyby tam byl jakýkoliv jiný premiér, tak těch 740 korun, nebo 760, nebo kolik to bylo, ze zákona, tak by musel přidat taky. Jo? Takže, ale on, to je celý Babiš, on neřekne, ze zákona to bylo 760, já vám přidal 140 korun. Ne, já vám přidal 900, takhle se dělá popularita. A jsou to lži, Tomio říká, že lže, i když pozdraví, protože nikomu dobrý den nepřeje. Podívejte se, že jo, dál s tímhle těma, na začátku jsme o něčem hovořili. Podívejte se, co se děje na přilehlých prostorách k Václavskému náměstí. Ano. Já jsem tam jednou byl kolem 11. hodiny večera, já jsem se normálně zhrozil. A nepotkáte tam policajta. Údajně, někde jsem čet, že údajně, policajti mají nařízeno, že k tomu, aby se tomu jaksi vyhýbali, jo, a aby to neřešili. Takže jestli tento pan premiér má takovéhoto ministra vnitra, který řídí policii a vůbec, že jo, celou bezpečnostní situaci, tu civilní, nemyslím vojenskou, takovýmhle způsobem, že policie se chová dneska nemlich stejně, jak za totáče, když tam dole u koruny chodili a prodávali bony. No, za to si pamatuju do dneška, jak ho zbalili, jo, ostentativně ho odváděli a on za hodinu tam stál znova. No jistě se vyplatil. Takže prosím vás, jako už si lidi nenechte pro Boha kálet na hlavu, protože to je švindl, jeden švindl vedle druhýho, jeden švindl vedle druhýho. A říkám to zcela vážně a s plnou odpovědností, že to všechno je na vás bouda. Staví na vás boudu, až normálně vám rupe za ušima. Ale já vím, nebo respektive ještě jedna taková věc, že všichni,
spekulují s tím, že do té Prahy moc lidí nejezdí, že tam to je, jo, Pražáci, že jo, a ono na tom venkově tyhle ty moc vidět zatím nejsou. Ano. Takže to je problém spíše pražský a tam se to dá schovat, protože lidi na ty Pražáky takzvaně nadávají, Pražáky, vozovky vole nahoře, jo, lidi na ně nadávají a když něco takového praskne, tak říkají, a dobře vám tak, hoši. Jo. Ale ne, to pozor, ne dobře vám tak. Policie České republiky by měla tam dělat dnes a denně zátahy a zjišťovat, kdo to je, jestli vůbec má vízum, co tady vlastně dělá a jestli ho čapne s drogama v kapse, nebo že dohazuje někde nějaký prostitutky, tak ho zbali do azylového tábora, tam si pěkně počká a za 14 dní potáhne do řití. Jo? Tady prostě nebude. Ale ne, to my budeme poslouchat Evropskou unii. Ano, ano. Já tady... Jenomže já to teď, já si to vyndám. Takhle, pane generále. Margaret Thatcherovou. Nechte si to projít hlavou. Teďka máme 20. hodinu, dáme si 4 hodinky přestávku a po 4 hodince budeme pokračovat a už jsou tady na vás nesčetné dotazy. No jo, to už cítím v kostech. Takže zůstaňte připojený, já si vás jenom zajistím a ve 8:45 opět naslyšenou, ano? Ano, ano. Je po přestávce, dohráli Urlichovi a já volám pana generála Blažka, slyšíme se? Poslušně hlásím, že jsem opět zde. Ano, jako to říkal, dobrý voják Švejk. Pane generále, protože máme moc a moc dotazů, tak jedeme na ně, abychom to nezdržovali. Pane Kapal, dovolte, já jsem zapomněl tu jednu věc, jsem říkal, že bych to rychlosti vteřinu. Ano, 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 jistě. Margaret Thatcherová ve své knize Umění vládnout, která byla vydaná v roce 2002, napsala: Sjednocená Evropa je klasickým utopickým projektem, pomníkem marnivosti intelektuálů, programem, jehož nevyhnutelným údělem je krach. Ano, já vím. Margaret Thatcherová. Tak, jedem. Ano, Margaret Thatcherová to předpovídala, byla zásadně proti sjednocování Evropy. Máte naprostou pravdu, pane generále, a jsem rád, že jste na to vzpomněl. Tak, jedeme. Dobrý večer vám i posluchačům. Měl bych dotaz na pana generála. Šlo by, aby zjistil pan generál od svých asistentů kompletní hlasování všech českých europoslanců o dálnici pro migranty? Vsadil bych se, že byli pro i poslanci za ANO. Mohli bychom to poté rozmáznout po internetu. Děkuji, s pozdravem Michal z Moravy. Pane generále, co vy na to? Samozřejmě, já jsem si to tady poznamenal, když jsme se spolu bavili, pane Kapal, o této záležitosti, já hned v pondělí, jak přijedu do Štrasburku, tak hned se na to vrhnem a hodíme to na internet. Já bych rád, abyste mi to poslali. Facebook, prosím. Že bych rád, jestli byste mi to nemohli poslat, dát mně taky. No dobře, nebo taky můžeme vám poslat e-mail. E-mail, ano, ano. Já vám potom pošlu e-mail, adresu a byl bych velice rád, protože já bych to přečetl do éteru. Postavete to. Děkuju. Tak jedeme dál, to bude dobrá. Tak, pánové, moc zdravím. Máte pravdu. V Německu zaútočilo asi 6 těchto údajně 12-letých smradů na 36-letého chlapa v autobusu nouzovými kladívky. To jsou ty, co jsou tam pověšený. Na rozbití oken. Ty šmejdy bych naházel do moře, ty sirotečky nebohý. Jestli je příjmem, tak sem naleze i příbuzenstvo. Viděl jsem o tom dokumenty. Tlupa vyšle nejméně oblíbeného syna a ten, až vydindá byt nebo dům, tak cházku dotáhne. Tak to funguje v Německu a u nás to bude podobně. Moc děkuji panu Blažkovi za jeho nasazení. Petr z Prahy. Tak dal vám pan Petr z Prahy zapravdu s tím, že jsme říkali, Když jsme se o tom bavili. Ano, přesně. Já myslím, že toto jsem mu zodpověděl
a že skutečně situace se takto, takto může vyvinout. Děkujeme paní kolegyně Šojdrová, ano, že tak zuřivě bojujete za ty chudáčky. Ale přitom tady pro české děti se neudělá vůbec nic. Jo, to je taky další věc. Ale to je na jiný pořad. Vemu další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Chci jen panu Blažkovi říci, že mezi lidmi má velkou podporu a zatím jsem nezaznamenal žádný negativní postoj i z řad voličů ODS, ANO a tak dále. Díky, Michal z Brna, a držím panu Blažkovi palce. Takže slyšíte to sám, pane generále. Mockrát děkuji za takovéto, za takovéto pozitivní, pozbuzující SMSky. Děkuji tomu pánovi, protože opravdu dneska je ta situace taková, že člověk, každý pozbuzení je jako kdyby vám nalili kyslíků do krve. Děkuji ještě jednou. Je to tak, protože když jste tam vyprávěli, jak se chovají ty lidi, ale teďka mi, pane generále, ještě řekněte, to ti lidi z téhleté, ti lidovci, socialisti, zelení a tyhle ty ostatní idioti, to si neuvědomují. Toto nevidí v samotném Bruselu, kolik jich tam je a jak se tam chovají. Nevidí. Protože nechtí vidět. To je neskutečné. Oni prostě jedou podle toho, jak se jmenoval ten, co udělal tu neomarxistickou teorii. Kalergi. A co chcete po nich, když Piráti řídí muslim? No. Nejvyšší autorita Pirátů, jak v Německu, tak kdekoliv jinde, je prostě muslim. No tak co chcete víc? Co už jaký argument pro to, abyste věděli a viděli, jak se chovají, z čeho vychází, jo, kdo jim vlastně nalejvá tyhle ty věci do těch jejich makovic, jo, no tak tady to máte, no a jestli si to nikdo neuvědomuje, no tak bohužel, a oni jsou povinni sledovat tuto linii, tak oni ji sledují, na rozdíl od jiných stran, jsou disciplinovaní a cpou to do hlav i ty mladé generaci. Samozřejmě, že se k tomu připojuje ty TOP 09 a KDU ČSL a starostové a já nevím, kdo ještě všechno. Jo? Prostě ti jim vytváří prostor pro to. Pouštíme je do škol, ty různé aktivisty, aby tam dětem prostě vymývali mozky, aby jim tam vykládali o ty genderové teorie, aby tam učitelé dokonce zorganizovali, že dneska nebo zítra přijdou do školy kluci převlečený za holky a holky převlečený no, za kluky. Ano. Protože to třetí pohlaví si nikdo neumí představit, jestli má teda pindoura a no, mušličku, dejme tomu, kdybychom to nazvali. Jo, takže to je třetí pohlaví. Já jenom čekám, furt mi není jasný, jak to tam budou řešit v tom bruselském parlamentu tyhle ty více pohlaví. Já teda vlastně de facto, když by se to vzalo podle všech těch teorií, tak se můžu sebrat a jít si na dámský záchod, ano. Oni zase se můžou sebrat a jít na můj záchod, dobře nám tak, jo, a pak tam vyjde příručka, jo, že o sexual harassmentu. Jo? Já, protože samozřejmě tyhle ty věci mě lezou krkem, tak jsem se na to vykašlal, nikam jsem nešel, tak mi poslali brožuru. Jo? Hmm. Ale v té brožuře mě, člověka, který velel, já nevím čemu, poučujou o tom, v této brožurce, jak mám zacházet se svými asistenty, jak je nemám přetěžovat, jak a kde si, co si, a o sexual harassmentu, ač to má obrovský nápis na titulní straně, tam je skoro vůbec nic. Protože oni sami jako nevědí. Hmm. No? Takže prostě to je směšné, to je prostě tak na hlavu postavený. A teď si vemte, ještě řeknu jeden příklad. Jo. Přijde, sedíme v sálu před nějakým
projednáváním a najednou se spoza kulis vyřítí předseda parlamentu, máme mikrofon a říká, dneska je den boje proti udělování trestu smrti. Hmm. Tak na něj všichni koukáme jako blázni a samozřejmě, že ho popisuje a kde si cosi. A svůj proslov končí tím, že nemůžeme schvalovat trest smrti, protože jak by tomu přišli děti těch odsouzených. No. A co třeba takové já, mě ten zaškrtil takový ten divno člověk, jo, zaškrtil syna, tamhle ho zahrabal někde pod větve, našli jsme ho až za měsíc, když už z něj skoro nic nebylo. A on mě tohleto vmete do ksichtu, na tomhleto příkladu aspoň vidíte, co to je za mamlasy. Ven z tohohle toho spolku, všemi způsoby. Jdeme dál. Dobrý večer, není mi pořád jasný ten důvod vašeho hlasování. To se k projednávanému usnesení nejdříve nesmíte vyjádřit, než ho odhlasujete? Vy tam smíte jenom zvedat ruce? Proč jim nevytknete, že to usnesení je dvojsečné a nejednoznačné? A to jste o tom usnesení před hlasováním v Evropském parlamentu nemluvil ani s Jourovou, která návrh toho usnesení vypracovala, ptá se Ivana. A podívejte se, protože je nás tam pár, tak znova, je-li vybudován kordon sanitér, tak kdybyste si dali, jaký chcete připomínky, tak tyto připomínky nebudou akceptovány, protože o těch připomínkách se bude hlasovat a ti, o kterých jsem tady už mluvil, je schodí pod stůl. Hmm. Takže prostě tam není toho boha, který by s nima pohnul. Jestliže oni si vzpomenou, že to takhle bude, ale třeba o té dálnici, tam byla jednoznačně chyba u nich, protože tam nebyl plný počet poslanců, někde se flákali, nebo já nevím kde. Jo? Tudíž se nám podařilo je porazit. Jo? A tady s tímhletím, já samozřejmě, musíte si to... Já nevím, jak bych to vysvětlil. Prostě musíte si vzít ten dokument a přečíst si ho od začátku až do konce. Pak možná pochopíte, v jaké jsme byli situaci, když jsme si řekli, že teda budeme pro. Já už prostě, nezlobte se na mě, já už o tom nechci mluvit, protože už je mi z toho zle. Tak jestli jste tam předtím nemluvil s paní Jourovou, paní Ivana si myslí zřejmě, že si tam může poslanec jít za komisařkou, jak chce. Vy jste, vážená, nezlobte se na mě, ale vy jste ji neslyšela mluvit? Vy jste ji neslyšela to, co všechno vykládala jako eurokomisařka v předcházejícím období a teď, co vykládá znova? To prostě s takovým člověkem se nedá mluvit. To je naprosto ztráta času. Je to tak, ale tady mám další dotaz. Dobrý večer, pane Blažko, jste slušný člověk. Stojí vám za to jezdit do toho Bruselu mezi tu prozápaďáckou špínu? Já se vám divím, tam přece slušný člověk nemůže vydržet. Já bych tam jezdit nemohl. S pozdravem, Kamil. Já než panu generálovi dám slovo, tak já bych, pane Kamile, řekl jednu věc. Ono to je nutné, aby tam pan generál s Ivanem Davidem jezdil, a protože přece jenom, jak víme z těch kusích zpráv, které dostáváme, tak jsou tam slyšet. Kdyby tam nejezdili, tak by se nikdo v té Evropě nedověděl, že jsou taky lidi, kteří s tím svinstvem nesouhlasí. Pane generále, prosím. Je pravdou, že jsem šel do toho klání byl jsem na 8. místě na kandidáce. Všichni říkali, to nemůže dopadnout, to jediný, komu se to takhle povedlo, byl blahý paměti Ransdorf a to nemůžeš udělat. A ejhle, 47,5 tisíce lidí prostě mi dalo svůj hlas. A tak kdo tam má jezdit, když už ne lidi,
který aspoň nějakým způsobem prostě se snaží něco dělat. A nechtějí aby ten zbytek, co stojí za nima, byly jenom pouhé ovce, které když pes na ně jde zleva, tak oni se otočí doprava, jdou si svojí cestou. Jo? Když bača zabodne hůl, tak oni se kolem té hole se běhnou. No to přeci nechcete, určitě to nechcete. Jasné, je to tak. Jdeme dál. Zaprvé bych ještě dodal. Vy tam právě musíte kvůli těm 47,5 tisícům preferenčních hlasů, tak to těm lidem, který vám dali ten hlas, nemůžete udělat, že by se to vzdál. A vy nejste člověk, si myslím, který by se vzdával. Proto jsme vás volili. Vezmeme další SMSku. Zdravím, ve Švédsku si lidi nechali ubytovat čmoudy do svých domovů za vidinou velkých peněz od státu. Za měsíc čmoudi podřezali těm lidem doslova krky a vypařili se. Píše nám Petr z Norska. Takže vám dává za pravdu, pane generále. Přesně tam. Takže a oni tam v tom Norsku mají s nimi daleko jedni z největších zkušeností. Švédsko, Norsko. Vidíte, Švédové už byli tak prostě na tom dobře, že to udělali přesně jak chce. Pan Bartoš tady. Ano. Dobře a je potřeba se podělit. Ano, já jenom vím, že nejenom to, ale i v Holandsku šla příkladem paní princezna a vzala si 14 nebo 15 letého kluka, nějakého toho Araba, vzali ho na ten zámek a najednou on jim tam vykrad nějakou tu klenotnici a s nějakým velkým drahým diamantem začal utíkat pryč od nich. Policajti, ta stráž, ta ochranka ho honili, tak on když běžel přes most, tak ten diamant hodil do té řeky a tvrdil jim, že nic neukrad. I když ho byli vidět na kamerách, jo, že to krade, takže on měl tu kliku, že se dostal do královské rodiny a stejně se neuměl chovat, pane generále, jinak, než jak se chovají všichni ostatní. To je ten jejich vděk. Přesně tak, oni to neznají. Vláčkové naši. Tak tady, dobrý večer, pánové, skvělý host i pořad. Pane generále, prosím, zvažte svoji kandidaturu na prezidenta. Jen vy můžete lidem slíbit krev a pot potřebné k vyklizení tohoto augiášového chléva, co tu je a vládne. Myslím, že píše Pavel Hamous od Kladna. Takže to je zkaz pro vás, pane generále. Samozřejmě nesmírně si toho vážím, že je mi vyslovována takováto důvěra. Určitě na 100% budu zvažovat, co dál. Ano. Zatím je na vše příliš brzo. Ano, je. A já přeci nebudu dávat, ať už to bude tak nebo tak, já nebudu nikomu nabíjet do kanónu. Ano. Teď si vzpomeňte na to, uvidí podle toho, kdo bude kandidovat, tak on se taky přidá. On tady leží blaho této republiky tak na srdci, že se bude vymezovat. Tak on se vymezuje, ale zatím ještě nemá proti komu. A až to přijde, tak se bude divit možná. Nebo se budu divit já, nebo další se budou divit. Ale dneska jsem viděl ty fotky toho Hilšera, to skutečně. To jsou lidi, kteří nemají vůbec žádný půd sebezáchovy, který prostě si myslí, že jako spasej svět, ale dělají to takovým způsobem, že spíš odpuzují, ale dobrý, nic. Zavčas, vážení přátelé, se moje rozhodnutí dozvíte, ale v současné době nebudu tomu poskytovat žádný prostor pro to, aby si o mě mohl otírat svoji špinavou hubu. Halo? Tak máme tady telefonát, dobrý večer. No, dobrý večer, tady je Jaroslav Zberné, já vás zdravím, pane Kapaly i pana generála. A mám jenom, jak to tak poslouchám, prostě tak jenom obdivuju
jeho nervy. Protože tam sedě, když tam přišel ten předseda a začal tam vyprávět o tom, jak ty dětičky těch vrahů, jaký jsou. Já bych se vykašlal na veškeré ty zasedací pořádky a na ten program těch příspěvků tam a tak dále. To chtělo vlítnout prostě tam na tom podvod a dát mu přes držku. To by byl takovej gól. Já věřím tomu, že by se celá Evropa z toho posrala, protože dostat normálně tam přes držku za takový argumenty, to věřím tomu, že by to určitě pozvedlo moře lidí a že by si uvědomili, co to za verbej sedí teda v tom Bruselu. Jinak vám přeju všechno nejlepší a panu generálovi hlavně zdraví. Mějte se pěkně. Naschledanou. Já vám, pane, moc krát děkuju. A víte, ono je to hrozně snadné, jako tam udělat takovouhle paseku, ale myslím si, že pro mě jako, nebo pro tu naši věc, by to asi nebylo dobře. Já si taky myslím. To samé je, jako třeba, když byl soud s tím pedofilem, tak když jsem přišel na místo svědka, tak mě pan soudce upozornil nebo poučoval, říkal mi, prosím vás, doufám, že jako budete v klidu. A já říkám, no, já jsem na to cvičený, abych překousl ledacos, ale přesto přede mě a za mě postavil dvě gorily. Hmm. No, takže, víte. Já se nedivím, protože to bylo něco strašného. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Jak se SPD oficiálně vyjádřila k obsazení západního břehu Izraelem? Děkuji, Mirek. Pane Mirku, nechte si váš dotaz na příští pátek. To tady vystoupí Jiří Kobza, tady bude, který má na starosti zahraniční politiku SPD, protože pan generál je v Bruselu, takže a není ve vedení SPD, takže by se k tomu oficiálnímu ani nemohl vyjadřovat. Takže napište mi to příští týden v pátek, až tady bude Jiří Kobza. Jdeme dál. Zdravím do studia. Co říkáte na to, že ministr vnitra Hamáček požádal Řecko o seznam 40 syrských sirotků s tím, že jsme schopni se o ně postarat? V tomto smyslu se vyjádřila i doktorka Válková z ANO včera v ČT. Máme očekávat, že Babiš podlehne tlaku a poruší své sliby? Hrozí naší zemi islamizace? Děkuji za názor vás obou a dnes o zvláště zajímavé povídání. Hana z jižních Čech. Tak, pane generále, už jsme o tom hovořili, jestli se k tomu ještě vyjádříte? No, já jenom prostě pokud se před... To jsou všechno ta salámová metoda, to je jak s těmi růžovými. Salámová metoda. Teď chceme jenom tohle, zítra budeme chtít něco jiného a tak dále. A za chvilku tady bude na magistrátu v Praze Ahmed Bule Buši. Jo. Tamhle v Brně bude, já nevím kdo, Ali takovej makovej. Jo. No pak teprve si začneme drbat hlavy. Ale pak už s tím nepůjde vůbec nic dělat. Jako. Přesně. Takže prostě buď se začneme tomu bránit a budeme se bránit tím, že prostě budeme neustále na tyhle ty věci poukazovat a dejte nám informace, my chceme vědět, kolik jich je tady legálně, jestli máte vůbec přehled, kolik jich je tady nelegálně, jak to, že je vozej na Ruzyň, jo, a co mě píšou lidi, že to tam prostě to i s fotkama, jo, jak to, že sem vozej letadlama, jo, a v zápěti mizejí někde, jo, a tak dále a tak podobně. Takže jako ptejme se na těch, anebo já, že jo, to se já se můžu taky zeptat, proč bych se nezeptal jako europoslanec, abych věděl, kolik jich tady je. Ano, oni to nevědí. Napíšeme dopis panu předsedovi. A ministr vnitra. Ministerskému předsedovi napíše. Ano, nebo pokonce premiérovi. Tak tady ještě k tomu, k těm sirotkům, abych se vyjádřil, víte, on už se kvůli tomu vyjádřil, když před volbama s tím paní Šojdrová přišla, vyjádřil prezident Syrské republiky Bašár Asád,
který prohlásil, že Syrská republika má svůj vlastní program na řešení nakládání se sirotky, kteří vznikli, nebo ty siroci se stali zásluhou té dlouholeté války, kterou proti ním Západ vede. Protože ty islámské státy vymysleli Američani, co to víme. A no, dále... To se přeci, pane Kapal, prosáklo, že ona dala ještě nějaký seznam těch takzvaných a byli to jenom sami Afgánci a Pakistánci. Ano, přesně tak. Žádný Syřani. Jako. Ano, ano, ano. Potom dala, pak se zjistilo, proto to taky odmítli. No a jinak Bašára se tvaroval, že kdokoliv by tohleto udělal se syrskými občany, tak porušuje syrské zákony a mohli bychom taky čelit Mezinárodnímu soudu jako únos syrských dětí. Takže já si myslím, že paní Šojdrová, paní Válková, no víte, já to řeknu asi takhle, paní Válkovou srdce táhne do Pasova. Ona tam má bydliště. To znamená, že ona má kořený zřejmě v Německu. A tak dělá všechno proto, aby se zavděčila Angele Merklové a podobným. Já se vůbec divím, a tady vidíme, jak působí ANO Andreje Babiše, že tuto ženu, kterou odstavili z ministerského křesla, taky dali do vládní funkce jako předsedkyně rady pro rady vlády pro nějaké tyhle migrační skupiny, nebo jak se to jmenuje, oni si vymýšlejí všechny funkce. Je to nebezpečná a řekl bych, že hloupá ženská, i když má právnické vzdělání. A nebo je tak navedená, to nevím. Tak je to tak. Vememe telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady paní Irena zdraví vás, pane Kapale, a to si přesně nemůžu vzpomenout. Pozdravím. Pana generála, ano. Pana generála zdravím. Měl byste být prezident, opravdu prezident, praštit do stolu a národ bránit. To je ono, to je pravé. A právě tohle, co se teď děje, to je podvod na lidi, co se teď děje. Všecko vládne jenom pro Brusel, pro EU, pro Němce, pro zlikvidování našeho státu, našeho národa, našich Slovanů. Braňme národe svůj vlast, svoji vlast. Opravdu braňme svoji vlast, protože tohle už krváci, to je nutné od vás, abyste byl prezidentem. Prosím vás na kolenou, braňme svoji vlast, aby jsme opravdu ubránili svoji východní stát a západní stát, ať se třeba propadne. Irena, přeje vám všem všechno nejkrásnější, zdravíčko a buďte opravdu silnej a buďte pro naši vlast. Amen. Irena. Děkujeme. Ano, dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc, děkuji vám. Víte, já to říkám tak, že když by došlo k tomu, tak to budete rozhodovat vy. Já sám o sobě nebudu, já jsem v tom naprosto nedůležitý svým způsobem, protože rozhodnutí je na vás. Na vás, jestli budete chtít, tak tam budu. Jestli nebudete chtít, tak tam nebudu. To další dotaz. Mám jich hodně, tak abychom pokročili. Dobrý večer, vážení pánové. Díky za další pořad s panem generálem a vzdávám mu úctu. Jaký názor pan generál má na hanobení pomníku judoarmějců, například v Ostravě, Brně a tak dále, kdy si banda dementu neuvědomuje, že v Rudé armádě bojovali i Ukrajinci, Litevci, národy zakavkazské a tak dále, včetně těch, co nyní jsou dokonce mezi našimi takzvanými spřátelenými. A nejde tedy vůbec jen o ty Rusy, co nám líčí jako národ s rohy a kopity, kdy v reálu naděje záchrany Evropy leží zase na východě. Díky, Jirka z Pardubic. Tak co k tomu řeknete? Já můj názor je ten, že překrucování historie, ač může mi dneska někdo něco vyčítat, že jsem taky jeden z těch, ale to převracení historie, prostě vybíjení si jakési
podivné frustrace na něčem, co se nemůže bránit, a za další, že to takovým způsobem prostě ponižuje tenhle ten národ, že mezi sebou máme takový dementy, kteří jsou schopni něčeho takového. Jo? Prostě to je něco naprosto nepředstavitelného. Jo? A samozřejmě, proč to nedělají veřejně? Vždycky se to najde až ráno, protože oni jinak než v noci to dělat neumí. Jo? Aby je náhodou někdo neviděl a možná, že by na ně někdo zavolal a že by dostali přes držku. Jo? Aby konečně se jim v těch jejich kotrbách rozsvítilo, že tudy cesta nevede. A buď jednou uznáme, že tak to bylo, a jestli Koněv byl takovej nebo makovej, do toho nikomu nic není. Víte? Jak říká, že na vojevůdce se nesmím dívat dalekohledem. Hmm. Nebo jak to říká, lupou, ale dalekohledem. Ano, ano, ano. Jo? Takže prostě dokázali tu hydru fašistickou nacpat zpátky do svý nory. Jo? A to jim nikdo a nikdy neberte, protože na to nikdo a v žádném případě nemáte sebemenší právo. Jenomže těmhle těm mladým většinou, co to dělají vymitej mozkům, tak těm tohle to nemá cenu, pane generále, říkat, protože ty to nepochopí a nechtějí pochopit. Ale oni na to dojedou, protože když si někdo moudrý řekl, že národ, který zapomněl na svou historii, je nucen si ji prožít znova. A já bych nerad, abychom prožívali něco podobného, jako byl protektorát, za kterým zahynulo přímo 360 tisíc lidí, českých, moravských a slezských lidí, nepočítám Slováky, protože ty byli s Němci, slovenský stát, to byl fašistický stát za Tisa. A na následky věznění, jak v koncentrácích, tak tady u nás v těch táborech nebo věznicích, po válce do roka zemřelo dalších 23 tisíc lidí na následky právě těch všech. Víte, já vám něco řeknu. Já školství základní, školství střední musí za současné situace být přísně apolitické. A pokud by inspekce ministra školství zjistila, že školu X v městě Y navštěvují tito aktivisté, kde propagují myšlenky, tyto zvrácené myšlenky, které kazí těm dětem charakter, tak bych ho vyrazil na vteřinu z práce. A v životě už by si ve školství ani nikde jinde neškrtnul. Protože uvědomte si všichni, že tady to začíná. Ano. Kromě jiného samozřejmě rodina má na to taky obrovský vliv. Ale jestliže do škol se dostanou tito dementi, tito zvrhlíci, tito ekoteroristi, tito blouznivci, jo, a těmhle těm hlavám, které jsou ještě čisté, otevřené, nasávají do sebe prostě ten život, zasévají takovýhle semena, tak ty bych normálně, to mě úplně berou všichni čerti. A přísně apolitické a dodržovat. Neexistuje, ať byl ředitel, jakýkoliv učitel, členem jakýkoliv partaje. Jo? Naprosto neexistuje. Tak jako to je zakázáno vojákům, tak oni jsou to státní zaměstnanci, tak taky nebudou nikde. Jo? Protože tady to všechno začíná. Ano, ve školách. Německý, hitlerovský zločinec válečný, Baldur von Schirach, vůdce německého Hitlerjugend, řekl Adolfu Hitlerovi v roce 1935, to už se pomalu chystal Hitler na válku, dejte mi na 3 roky mládež a budete mít Německo plné mladých nacistů. Svůj slib splnil. Bylo to vidět ke konci války,
když nejzarputilejší nebyli ti staří vojáci ještě z první světové války 65 a 60 let, které tam nahnali, ale ti 13, 14, 15 letí kluci s vymitými mozky z Hitlerjugend. A toto oni dělají dneska s našimi dětmi. Tak jdeme dál. Přeji hezký večer vám, pane Vladimíre, a panu generálu Blažkovi. Pro mne je nemyslitelné, abych nepozdravil váženého pana generála. Pane generále, vaše hlasování o té dálnici pro migraci bylo velmi správné, jednal bych stejně. Hlavně se nenechte otrávit lidmi, kteří mají slaboduché myšlení. U mne máte velký obdiv. S pozdravem a přáním hezkého večera vám oběma a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. My přejeme všechno nejlepší i vám, Leošku, a děkujeme. Balíček došel. Tak, pane generále. Děkuji rovněž. Na to se nedá nic jiného říct. Ano, nedá. Ale je to hezké a pozbuzující. Zase pozbuzující, přesně tak. Jednu bublinu kyslíku. Ano. Zdravím a velesklon. Pane Blažko, po vašich zkušenostech z Bruselu, věříte vůbec, že za prvé ven z EU, za druhé ven z NATO, za třetí konec politických neziskovek, za čtvrté zrušit Senát, že alespoň jedno se někdy uskuteční? Domnívám se, že po masáži v žumpovizích je většina obyvatelstva již zpracovaná. Díky, krveprísedník Honza z Kralup. PS, pan Blažko je dnes spravedlivě rozlícen. Ale bych nebyl. Ale byste nebyl, přesně tak. Takže myslíte si, že se někdy... Všechno, to bychom museli podrobit jeden každý z těch, myslím, že byly čtyři ty body. Ano, čtyři. Jednotlivému zkoumání. Co se týče na to, že jo, tam už dokonce prezident Macron mluvil o mozkové smrti. Ano. A ono to tak zvonku vypadá celkem. Co se týče Evropské unie, tam mám obavu, že, nebo takhle, všechno bude záležet na tom, co se stane s Velkou Británií. Ano. A teďka 12. tam mají volby a od toho se bude všechno odvíjet. Jestli dojde na slova Margaret Thatcherové, pakliže zvítězí ti pro Brexiti. Samozřejmě, co byly ty další, ježišmarja, jsem tak... Konec politických neziskovek, zrušit se. No, to samozřejmě. Všichni tady vykládají, jak jsou neziskovky potřebné a tak dále, a kde si, co si. Ano, já souhlasím, že ty takzvané neziskovky, které se starají a v jistém smyslu suplují stát v té sociální sféře, jako já nevím, třeba důchodců a další tyhle ty věci, tak ty je potřeba ponechat. Ale těm všem ostatním je potřeba okamžitě zastavit přísun peněz. Tak. Protože k ničemu to nevede, ba naopak, povede to k rozvratu, který si ani státní představitelé, kteří tam dneska sedí, ani já, ani vy, ani kdokoliv jiný nepřejeme. Protože jestli se jim podaří to tady rozvrátit, tak prostě státní moc přestane fungovat. Těch pár policajtíčků, co máme, ty to nezvládnou. Těch pár vojáčků, co máme, ti to taky nezvládnou. Tak jsem hrozně zvědavej, kdo to bude řešit. Jo. Takže ono, pozor, už dneska, když se nad tím zamyslíte, tak celkem jako jde už tlustý do tenkýho, jo. A já nechci být špatným prorokem. Neberte mě nikdo za slovo, že vás chci strašit. Ale když si to dáváte do souvislostí, sledujete, co se kde děje, tak vám z toho vychází, že třeba ne teď, třeba ne zítra, ale že jednoho dne k tomu stoprocentně dojde. Jestli necháme těmhletěm blouznivcům, těmhletěm ekoteroristům, těmhletěm žabákům zeleným, těmhletěm, kteří prosazují ty neomarxistické teorie, jestli jim necháme pořád prostor,
tak se budeme hrbit čím dál víc a víc, až nakonec padneme trškou na zem. Naprosto, naprosto souhlasím, máte pravdu. Tak, a teď dobrý večer vám oběma. Teď proběhla v ruské televizi zpráva, že pan Novotný, starosta Řeporyj, chce postavit památník generálu Vlasovovi. Co tomu říkáte? Ptá se Milan ze Sankt Peterburgu. Kdyby nebyla situace tak vážnou, tak bych se tomu od srdce zasmál. Ale jo, jinak si ji postaví. Jenom jsem zvědavej, kdo ponese důsledky a následky toho jeho předloženého činu. Jinak mu ji postaví. Ať se ho pak lidi zeptají, kolik ta socha stála a kde na to vzal. Jestli to platil ze svýho, když je takovejhle, takhle to. On je ten, který tady křiví a kurví historii. Tenhle ten bulvární novinář, kterýho jste si tam zvolili, tak mu tleskejte si od rána do večera, protože nic lepšího, než je tenhle ten člověk, jste si zvolit opravdu nemohli. Já si myslím, že to jsou jenom keci takové, on jenom lže, ten člověk je nemocný. Mám tady telefon. Nemocnej, pane Kapal? Ano. Kdo dostal Bartoševou na koleje? On se s tím hledbá dokonce. Ale, a dost ví, potom. Víte, já jsem s ním jednou mluvil, to byl ještě malej, a on byl střelený už tehdy. Tak, byl v nosku? Takže on tím, že vyrost, tak ten rozum taky nepobral. Ale jinak je to hajzl, který by měl být opravdu stíhaný a zavřený, protože on si dovoluje, co on si dovoluje, to nemá v žádném normálním právním státu, by si tohleto dovolit nemohl. Tak teď... On si dovoluje jenom to, co je mu dovoleno. Přesně tak, ano. A protože říká, a pan předseda Fiala ODS, ten mu ještě tleská, aspoň vidíme, jaké je ODS. Tak teď máme telefon, dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena znovu. Pane Blaško, co si budeme nalhávat? Krváci Evropa. A to vy víte sám. Krváci Evropa, a proto potřebujeme národ. Národ, aby ho obránil. Aby bránil nás svůj národ, východní státy. Když už Západ propadl ďáblu, zachraňme tuhle zemi. Tahle krváci a potřebujeme opravdu národ, aby povstal a opravdu zachránil tenhle národ. Slované, povstaňte a bojujme pro svůj národ, aby jsme ukázali Západu, že opravdu to je. Tak, teď nám to tam vypadlo. Tak. Jo, samozřejmě paní má obavy, samozřejmě, že jak si člověk se jí nediví a už vůbec v současném stavu, ale myslím si, že zatím ještě pořád planičtí rytíři spí. Když už jeden z nich už vylez. Jestli si dobře vzpomínám. Jeden už vylez. Pane Kapal. Vydržte chvilku, až dohovoří pan generál. Samozřejmě. Tak, pane generále, dohovořte, tady máme telefon. Já jsem jenom chtěl říct, že braniští rytíři jsme my všichni. Braniští rytíři je tento národ. Žádní braniští rytíři se neprobudějí. Musí se probudit národ. My jsme braniští rytíři. Jeden už se probudil, pane Kapal. A nejsem to já. A kdo to je? Ne, nebudu to říkat. Dejte si to do souvislosti s prohlášeními těch takzvaných kandidátů. Já, ano. Takže máme ten telefonát, tak dobrý večer. Teď můžete hovořit. Dobrý večer, u telefonu Martin z Prahy, zdravím pana generála Blaška, zdravím vás, pane Kapale. A jenom takový kratičký názor, můj osobní názor je takový, že vše tihletí lidé dělají jenom proto, aby rozpoutali v tihletí zemi občanskou válku. Já opravdu pomalu začínám věřit, že vše je cíleno pouze k tomu, aby vznikly nepokoje, občanské nepokoje, aby se všechno začalo řešit sílou a tak dál. Já jsem sice rád, že pan generál Blaško teď momentálně sídlí v Bruselu, ale mnohem bych přivítal, kdyby se vrátil a
postavil se do čela slušných a poctivých lidí zde, tady. Myslím, že toho bude brzo zapotřebí, protože stavět pomníky Vlasovcům a podobný svoloči, to už je skutečně přes čáru. Přes čáru. To je všechno. Děkujeme. Mějte se hezky. Děkuji. Naschledanou. Jestli dovolíte, všechno záleží na vás. Na vás, občané. Na vás, kteří máte tu moc někoho takhle vzít a někam ho postavit. Já myslím jako sochu. Ale někam ho prostě dostat. A je to vaše vůle a bude ano, to vaše vůle. Přesně tak. Koho budete chtít, ten tam bude. A můžou se tady všichni zbláznit, roztrhnout si kožichy od zhora až dolů, ale prostě koho budete chtít, ten tam prostě bude. Tak a já vám poslední SMS-ku, protože už máme hodně hodin. Hezký večer, pánové. Otázku na pana generála nemám, ale za moji rodinu a troufám si říci, že i za všechny vlastence se zdravým rozumem chci vyslovit vám, pane Kapale a panu Blažkovi, jedno velké díky a klobouk dolů. Připíše Petr z Rousínova. Takže další kapka kyslíku, pane generále. Životodárného, ne? Bublina O2, bublina O2 v mé krvi. Ano. Děkuji. Já taky děkuju. Takže, pane generále, já vám taky děkuju, že jste si na nás udělal čas a já se zase zhruba tak za ten měsíc, teda ne takhle pozdě, před Vánocem a o něco dřív, se domluvím na další vystoupení, abyste nám poreferoval, co se děje v tom bruselském bordelu, to za prvé. A za druhé, prosím, zjistěte opravdu, jak hlasovali čeští poslanci, europoslanci o té migrační dálnici a nějak mi to dejte vědět. Spolehněte se, pane Kapal, spolehněte se. Tak, to je všechno. Děkuju moc, pane generále, a přeju hodně silný nervy. Děkuju. Chtěl bych popřát vám i posluchačům příjemný zbytek večera a doufám, že se zase za měsíc uslyšíme. Naschledanou. Dobrou. Tak, vážení přátelé, to byl pan generál Hynek Blažko. A já si teď pustím takovou pohodovou písničku nezapomenutelného Jirky Grossmana a Zuzany Burianové a předám vysílání dalším studiu Svobodného rádia. Já se s vámi ze studia Beta loučím a my se tady odsud uslyšíme zase až v neděli, protože zítra mám jeden den volna, abych si odpočal. Dobrou noc.